Já jsem dělal DC neuvěřitelnou zprávu, neuvěřitelnou zprávu, cože, je... počkej, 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 moment, no, to je Fantastic, ty vole, to je Day Before, ty vole, doufám, že mě nezažalujou, že jsem udělal nějaký video, nebo že nás všechny nezažalujou, který o tom říkali, že, že jsou to z kamery a tak. Fantastic HQ, to je oficiální Twitter účet fantastiků, nedávno a spoustu, spoustu misinformací a dezinformací se objevilo na internetu od údajně anonymních zdrojů. Fantastik uh, jako oficiální, oficiální odpověď k, tém, těm, k těmto uh, věcem. Já to nemůžu přeložit jednoduše asi, ale budu se snažit. Jo. Jsem, moje krstobatý kostrbatý překládání. Anonymní lidé uh, údajně, uh, říkají, že jsme údajně uh, podvedli hráče. Pracovali jsme tvrdě a upřímně na hře Day Before 5 let. Uh, nevzali jsme si žádný prachy od, od uh, uživatelů, nepoužili jsme crowdfunding a nenabídli jsme žádné pre -ordry. Uh, i přesto, i, i, poté, i poté, co hra byla vlastně uzavřená, tak jsme společně s publisherem vrátili peníze všem hráčům. A uh, Forcibly issuing refunds to dozvůry. Jo, a, a jakože, že vlastně i udělali vlastně jako refund, jakoby by uh, cíleně, by i přesto, že uh, třeba oni nezažádali ale mám pocit, že tohle zrovna, tohle zrovna uh, jako vyřešil Steam, jakoby ten refund, že jo? tím, že se to stálo ze Steamu, ta hra, tak mám pocit, že on vlastně vracel peníze, protože pokud vím, když tak mě opravte, pokud vím, tak uh, Steam vyplácí vývojářům, myslím, že jednou měsíčně, mám pocit, že jednou měsíčně, takže Oni otevřeli, že jo, že ten den, že kdy to mělo být, že tak se to otevřelo, mohl jsi si to koupit a mám pocit, že za 4 nebo 5 dnů, že tak se to vlastně uzavřelo. A pak to vlastně zmizelo ze Steamu a já mám pocit, že ze Steamu možná ani neviděl žádný prachy, nebo možná čtvrtletně, možná kvartálně. Dobře, ok, whatever. Uh, jasně, uh, kolik, kolik, kolik společností takhle vrací peníze? what? Oh my, oh my. Uh, nejsme nějaká fly by night company. Fly by night, tyhle, tenhle ten obrat je jakože, jsou takový, jakože, Tak jako. Ty vlastně, Já nemám, jak to přeložit. Jakoby dokážu, asi vím, co tě myslí, ale to nevyslet. Ne, no, každopádně, uh, uh, operujou, nebo že ta společnost je prostě od roku 2015, udělali jsme spoustu firm, uh, firm uh, her, to je to, co jsem vlastně popisoval, že jo, některý ty Wild Age, jo, a podobně, Prop Night. Uh, rychlo kvašky, jo, jasně, fly by jo, jo, rychlo kvašky. to je dobrý, to, je, to se mi líbí. Uh, dobře, OK, no, hele, tady v tomhle případě mám pocit, že od týmu neviděli prachy, protože nevyplatil, protože to bylo strašně rychlý a, a ten refund šel jako od týmu, hlavně, od Valve. To je no. uh, Anonym, uh, anonym, uh, anonymu, jako lidi uh, uh, tvrdí, že jsme podvedli investora, což není pravda, máme, máme s naším publisherem skvělej, skvělý, skvělý Uh, skvělý jako, uh, vztah. Tož mám pocit, že ten publisher se jmenuje Fantastic. Uh, Fantastic Montana, myslím. No, tak jak to bylo. <coughs> jo, Mytlona, sorry, ne, ne, Mytona Fantastic, no. Počkej, Deborah, myslím, od roku 2021 uh, jsou na Novém Zel, jako, že, že Novém Zel mají jako společnou tu firmu Mytona Fantastic a naše úspěšná hra Prop Night prodala skoro milion kopií. Milion kopií. Já mám pocit, že když jsem to kontroloval, tenkrát, když jsem dělal to video, tak jsem se na to podíval. Moment, moment. Charts. Milion kopií. Na Steamu to hrálo maximálně 6919 lidí před 11 měsíce. Teďka to hraje 7 lidí. 17 za poslední 24 hodin. se to ještě prodává, počkej. Ty jo, já jsem na to koukal. Cheatway, ne, nebo se, já hledám agregátor, ne, ne šedivý market, ty vole. GG deals, Is there any deal? To je ono. Is there any deal? Is there any deal? To je tato, já jsem si to úplně vykouřil z Tohle je docela zajímavá, zajímavá pokud hledáte třeba nějakou hru a chtěli byste, si, třeba není zrovna někde ve v, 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 ve slevě, tak tohle je docela fajn, protože ono to ukazuje i historicky, kolik byly a pak se dá odhadnout, kdy to, za kolik to třeba bude. Když napíšem Prop Night. <koh> to ani není, ty. Počkej, Prop Night, Proklad je to rozdělený? tak ten GG Dios, myslím. Prop, prop, -knight? prop -knight. Tady, prop propnight. Prop -knight. Tak, Kingway na sale jsou šedivky. A bylo to ještě na Humble, evidentně. Ne, bylo to v bundlu na handlu. A to je všechno. To nevypadá, že to asi nikde jinde není ani. No dobře, no, tak jo. Já, já to nechci jako to, ani, já si to ověřuju, ověřuju si fakt prostě, jako by, Snažím se to k tomu dopátrat, jakoby k tomu milionu, který tady no, skoro milion kopí. Dobře, A Proprite uh, zafinancoval development uh, day before. Uh, anonymní původní jakoby zaměstnanci té firmy, toho fantastiku, tak vypráví různý, různý, že, story o developmentu, což je vlastně to, co to, co se vlastně párkrát, jakoby, mám pocit, že jsem to zmiňoval i v tom videu, že oni původně, nebo byly jako informace, že najímali dobrovolníky, kterým jim pomáhali jakoby s tím developmentem a pak byly právě, jakoby bylo drama, řešil nějak rok ještě, myslím, že před tím vydáním, to tak jako propálilo kolem toho, kolem toho fantastiku, že oni najímali dobrovolníky, kterým jim pomáhali ve vývoji v té hry a neplatili jim. A pak do toho, že jo, potom ještě vlastně byla celá ta anabáze s tím, že vlastně to vypadalo podle těch informací, že jo, co, co, vycházeli vycházely kolem toho launche, takže na tím se dostala mnohem, mnohem jakoby kratší, ne kratší, mnohem jakoby alfa, ne ten konečný byl a nějaká alfa, protože údajně ty zaměstnanci, který byli v té firmě, který nebyli úplně nahoře, tak oni se nedostali zaplaceno nebo něco takového. A vlastně jakože zamkli nějak ty buildy a ne, neumožnili prostě těm, těm kompetentním lidem prostě nahoře ve fantastiku těm dvou, kteří tam jsou, vlastně to vydat jakoby v tom, v tom konečném buildu, no, což je úplně je, je, je fantazie, jako, jo, to je fantazie jako story, ale nikdo, jo, nedá se to potvrdit, jo, ale prostě to, je to zajímavý no. že vlastně, protože jsme spoustě těch videí, který procházel jako internetem z developmentu a z těch trailerů oficiální, tak tam byly, tam byly featurey v té hře, které vlastně v té hře, když šla s tím, tak vůbec nebyly. Protože to byly úplně jako esenciální věci, jo? jako že třeba přeskočíš plot, jo? nebo že máš prostě nějaký další jako feature, ale vlastně tam vůbec nebylo z nějakého důvodu. A nikdo netušil jako proč, jak, jak, to může vzniknout, že v traileru oficiálním to máš a v tom buildu, který vyjde vlastně potom, tak vlastně to tam není. Což by vysvětlovalo jako to, co, to, co jsem teďka zmínil měli jsme skvělý, skvělý s naším týmem. Přestože jsme byli malý nezávislý studio s malým jako budgetem, tak jsme asistovali vlastně zaměstnancům jako z healthcare, a pomáhali jsme jim jako koupit nějaké vybavení a pomáhali jsme jim s jejich uh, hypotékama hypotéka, a dalšíma osobníma věcma. Uh, nabízeli jsme nějaký jako non-working day, nějaký sick day, asi každý měsíc, vacation pay, že jim platilo jako dovolený, to je hezký. A nějaký jako jo, včasný placení jako z výplat, a že mohli pracovat, mohli pracovat jako z dál, jako z domova. Zajímavý teda. Kdo teda si viděl, who made money on the day before? Kdo si jako viděl prachy na day before? Konkrétně jako blogeři získali nebo vydělali si spoustu peněz tím, že vytvářeli, tím, že vytvářeli jakoby uh, content, který vlastně, že uh, který vlastně nás očerňoval, už vlastně od začátku aby získali views a followery. A vlastně využívali toho, že, měli nedostatek, že, byl, že byl nedostatek informací o tom developmentu té hry, jejich akce nebo jejich jakoby činnost spustila ohromnou jakoby uh, jako zlatou horečku, zatím, že ostatní content creatři, tedy i já, fakt mluví o mě, no, mluví i o mně. Uh, tak vlastně vytvářeli další jako content videa, že jo, různý jako, různý jako klejmy, ještě předtím, uh, než vlastně vyšla ta hra. Hrozný bejkustice, já se omlouvám. Já se, já se omlouvám. Bejkův život před Day Before byl jako život každého herního streamera, který nereaguje na Adélu a chuť mužského semene. Naštěstí pro něj Studio Fantastic po dobu pěti let vyvíjelo lék na jeho chudobu a postupné dávkování bylo úspěšné. Get ready for November The day before early access December Nyní si Oldřich žije v luxusu a kačka jezdí v supersportu na nákupy. Pokud tomu nevěříte, doražte to na stream Twitch lomeno Arcade Bulls. Vůbec, vůbec jsem, vás nechtěl jenom informovat o tom, aby, že ta hra je taková jako divná, že by možná bylo dobrý, možná bylo vhodný počkat aspoň třeba na ten launch, nebo počkat pár hodin, den, dva, o tom, co to vyjde, aby jsme se dozvěděl, jaký to bude. No, no to je jedno. Každopádně. Uh, proč, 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 teda říkáš, že, že jste hru, že jste že vydali hru, která není vlastně ta stejná, Jaková byla v těch trailerech? A proč teda byla hra uzavřena? Uh, implementovali jsme úplně všechno, co bylo v těch trailerech. To není pravda. Tohle není pravda. Tohle není pravda prostě. To jsou strašné slátaniny. Implementovali jsme úplně všechno, co bylo ukázané v trailerech. Není pravda. Not true. Uh, od vybavení domů, stanu, Až pro uh, detail word tu, jo, jakože tam implementoval ty vozidla, no. Wow. Uh, jediný, uh, vyplnili jsme jenom několik drobných feature, jako parkour, kvůli bugům, ale plánovali jsme je uh, implementovat do plný, plný verze hry. Dobře. Tak jo. Uh, pamatujte, že experimentální uh, počkej, the experiment you ask to count pink objects, Počkej, remember the experiment where you asked to count pink objects in a room and then recall the blue ones? You won't remember any, it's all about focus. Jo, počkej, oni, oni, jo, oni, referují nějaký experiment, že máš spočítat, jo, to je nějaká optická, optický nějaký experiment, že máš počítat, počítat růžové objekty v místnosti a pak si je zapamatovat ty modré. To si nebudeš pamatovat, je to všechno o tom, se, o soustředění se. Ten negativní jakoby názor, který byl prostě, uh, tlačený některýma blogerama, který dělali peníze na hejtu, a vlastně změnili vlastně jakoby, ten, to vnímání té hry, té naší hry. Podívejte se na jakoby gameplay, jakoby ne, takový ten, ne, neovlivněný gameplay, jako například od Dr. Uh, Disrespecta, když uh, rysoval hru, nebo když jsme releasli tu hru. I přes veškeré jako ty počáteční bugy a nějaký problém je se serverama, tak mě, se mu ta hra líbila a ty bugy jsme opravili a hra dostala nějaký jako vylepšený reviews, vylepšený jako recenze přes víkend. Bohužel ta, ta disovací kampaň, ta, ta hejtící kampaň už prostě způsobila spoustu problémů a poškození. Mimochodem, poté, co byly uzavřený uh, prodeje, tak spoustu lidí nám psalo, že je blogeři nebo ty content creatři že je že vlastně, že jim lahali a že měli, že se jim líbila ta jejich hra a chtěli další jako access, chtěli přístup. Slyšeli jsme také, že byly nějaký petice, aby jsme pokračovali v developmentu a na černém trhu se hra prodávala za 200 dolarů, to je pravda. To tam, to tam chviličku probíhalo, no. Do té doby, než vlastně oznámili, že ty servy se uzavřou, že I přesto, že vlastně oni tam, myslím, že ty první dva dny, nebo říkali, že to vlastně nějakou dobu pojede. A dokonce začali používat nějaké svoje mody. Jo, to je super. Tam je úplně skvělý. Na, na YouTube je jeden cápek, který, uh, který asi měsíc nebo dva sám programoval hru The Day, uh, The Day After. Je to před čtyřma týnama to jakože udělal, nebo dostal to do nějaký fáze. Uh, a, tohle je vlastně devlog 12 minutového. jeho. Tohle je po 5,6 hodinách jeho developmentu, kdy... Jo, on to začal dělat v březnu vlastně, když, se, když byly takové ty první větší trailery. To bylo nějak ten únor, březen, že jo, jak tam, jak tam tím autem, že jo, v tom, v tom bahně a tak. Tohle je po 13 hodinách. On to vlastně začal dělat sám. On si řekl, hele, tak já to udělám taky. A byla, byla to taková jako parodická, jakoby, parodický development. A vlastně a uh, on ukazoval, že vlastně za relativně krátkou dobu dokázal implementovat spoustu jako feature, který vlastně v té hře vůbec jako uh, v tom day before vlastně vůbec nejsou. Tak tohle je po 85 hodinách, to je jeho hra, to není žádný jako klon nebo nějaká jako že by to jako vyčoroval nějak ten engine a podobně, prostě sám úplně od začátku má to na YouTube vlastně celý celý vlastně takhle jako ukazovaný, každý týden myslím, že vydává nějaký videa. Zombíci po 144 hodinách můžou dělat damage vlastně poškození hráčovi. Už tady má workbench po 156 hodinách, že v nějakém jako pseudo interfejsu. Po 162 hodinách má už jako modování zbraní. A mílíčko, který tam vlastně vůbec není by the Tohle video jsem taky někde zahlí, toho jeho. Kdy on vlastně testoval mílí jakoby boj na blízko. To tam vlastně vůbec není, v day before. 206 hodin. No. Je hele, Vault System, ten tam taky nebyl nakonec. No, takže takhle no, tohle bylo takový jako fany, Funny část vlastně toho celého. to <laughs> je docela zajímavý, no. Počkej, ale tady mají ještě nějaký další. Počkej, to je to samý? Oni mají to samý tady? Nebo ne? Jo, to je v ruštině ještě. Jo, chápu. To, je ruský studio. Uh, no. To je zajímavý. To je reakce. Go away. Pěkně. Oh, uh, did your feelings get hurt? Please fade into oblivion. Wow, ty vole, co? Nevím, posuďte, nechám, nechám na vás, nechám na vás celou, celou tu anabázi a uh, Myslím si, že většina z nás to viděla, nebo si to mohla i zkoušet. Koupila si to, pak do starý refund. Takže takhle, přátelé, no. Zajímavé. Zajímavé. Hezké. Uh, no, jsem zvědavej, co, co bude dál. Jestli bude ještě něco dál. Já jsem na tom, tom viděl strašný peníze, to je strašný. Pravda bolí. Já. Půjdeš k soudu za negativní prachy, na tom viděl, na dovolenou za to jedeš, shame. Já se vlastně jako moc nestydím. No.